Vítám tě dnešní dne. Vítám tě, Chuen 13. Můj osude, můj tkalcovský stave, moje přeturčení. Vítám tě. Utkala jsem si nový osud. Vzala jsem si boty od mojí dcery s dračím motivem. Jsou podzimní, ale mě to vůbec nevadí i do tohohle počasí. Prostě jsem udělala něco jinak. 13. tón nás posouvá o levli výš. Myslete na to, co chcete změnit. Na pár vteřin spočiňte v tom problému, v tom tématu, v té části těla. Dovolte si z barev duhy spustit do sebe frekvenci a zář a naplnit místo nebo téma u vás danou barvou. Chuen 13 je výrazný posun v našem přeturčení a osudu, protože většina z nás osud a přeturčení nežije, protože jsme modifikováni výchovou, následnými zvyky, poškozeními a kompenzacemi. Dovolme si dnes tvořit to, co skutečně chceme, anebo to aspoň v sobě hledat a objevovat kousek po kousku.